Podíváme se na práci s celými čísly a na základní pravidla. Máme minus 2 plus minus 5. Když máme vedle sebe plus a minus, je to ve výsledku minus. To znamená, máme vlastně minus 2 minus 5. Když jsou minus 2 stupně a ještě se opět ochladí, tak bude minus 7. To znamená minus 2 minus 5 minus 7. Máme minus 2 minus minus 5. Minus a minus vedle sebe je plus, takže máme vlastně minus 2 plus 5. Takže jsou minus 2 stupně a opět se oteplí, takže máme minus 2 plus 5, to jsou 3 stupně. Minus 2 krát minus 5, opět minus a minus při násobení je plus, takže máme vlastně plus a 2 krát 5 je 10. A nakonec tu máme dělení, které si můžeme přepsat. Minus 2 děleno 5 je to samé jako minus 2 krát minus 1 pětina. Převrátíme druhý zlomek, což jsou minus a minus je plus 2 pětiny.